Bir daha bir byla tam od dva roky starší, víš? Se to být, píše se to hůř hojí, ne? No. Takhle. No, u nás spíš pořádně nelečí, víš? No, celé. Ale to je o tom, že se to hůř hojí. Starším lidem. Co? Hej, to no. Takže druhá štafeta kursku 7 je v cíli s časem minuta 28 sekund.